¿Tienes cuchillos? No, el coche es bueno. Tak plavkou si dále tě mám tam může říct, no to je ono, tak a tak, on tak je vyskoč. Tak a teďka za ruku a skočit. Neboj. Tak já tě nebudu chytat. Kopat, plavat. Ještě kopat, plavat a seš na schodku. Aby mami potrhe dal mami tam tady. Plavat, plavat, kopat. Jde to, musíš kopat. Zachránit. Zachráníš? A pojď, natočíme, jak skočíš. Jo? Pojď nahoru. Děkuji. Já to musím natáčet. Ruku. A moje mě to byla. Teď tě budu držet, pojď. Ruku. Ruku? Bojím. Dívej, co jsi mě tam dala, málo. Ukáž? Ještě? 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 A bím. Zachránit? Já natáčím. To byš tam nafilmovaná. No, to byš tam nafilmovaná, staroba.